Takže jsme tady zase, já tady jsem Dan, tady se mnou Honza. A tady nejsem. Teďka jsme šli asi 30 kilometrů. Zjistil nějakou horskou chatu a tam jsme si dali nějaký, tam vařil nějaký plesnivý bačkory tam. Ne, to byly nějaký úplně schnilý asi krendlíky s octem tam. Ale už to dost natáčí. Jsme se dozvěděli, že z Jizerek půjdeme do Tanvaldu pěšky zítra. A já na to kašlu a zavolám tátovi. Pro ně přijedu. Já půjdu pěšky. No. A teď nám učitelka ještě říkala, že se máme držet v jedné skupině. Jak vidíte, jedna skupina jsme my. Já s Honzou. Potom jedna skupina je tamhle vepředu. Skupina 3 lidí. A zbytek třídy je tamhle vzadu. A cyklista nějaký. Uzdravíme cyklistu. Už tady projede. No, už jsme tady. Dobrý den. Dobrý den. Tady máme pána na kole. Co nějaký klády takhle. No, teďka budu všechno popisovat, co tu vidím. To vidí. Je to nekonečná alej. A jestli takhle bude pokračovat, tak se asi poseru. Co ty, Honzo? Harakiri. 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 Děláme tady. Takže jsme tady a zase Taktik 123 a je tady Jen. Ahoj. Už máme lepší náladu, protože jsme zjistili, že vůbec nevíme, kde jsme. Jsme pořád na té aleji, tady jak vidíte. Tak to. No. Naše zadní skupina už ani není vidět, jak vidíte sami. Jak vidíte, že není vidět. No. My tady ještě půjdeme asi takový, bych řekl, 3 kilometry a už to asi zdáme. On to už tady před chvilkou zvracel. Teda Jen. No. Jen to dobré. No, ale tamhle už Gábina už taky nemůže, tyjo, ta už před chvilkou byla 2krát čůrat. Už by počůrala, každý druhý strom tady má počůranej. Označkoval. Dneska jsem naspal asi jenom, tyjo, 4 hodiny, protože jsme ve 2 hodiny jsme se s Lukášem, se spolužákem jsme se rozhodli jít holkám na pokoj. Tam jsme strávili 15 minut. Wow. No. Ve 6:45 už kámoš pouštěl techno. Techno remix. Honzo, máš to? Techno. No. Jen to pust. Běžte. Běžte Do prdele. Je to fakt nádherná hudba, ta se všem bude líbit určitě. Všichni to mají rádi. Jo. Poslouchejte. Běžte do prdele. No, tak to tady hrálo od 7:30 od večera do 6:45 ráno. To bylo výborné. Byla dobrá noc teda. Pořád dokola. Hrálo to asi 20krát. No to víckrát. To hrálo ty celou noc. A řekni nám, Honzo, teďka něco ty o sobě. Neumím mi jezdit. Já nevím. Kolik ti je? 15. 9. No, asi. 15 hodin je. Mně je vlastně teďka 13. Cože? Mně je 13. Je to bude 13, ale já jsem opomněl. Já jsem propadl vlastně 3krát. Já jsem 3krát propadl a dostal jsem 2krát vyznamenání. za největšího debila třídy. To už nejsou vidět. Hele, jo, už 2 lidi tam jsou vidět. To jsou opice. Jaký opice, co jsou učitelky ty. No právě. Ale to je zatím naše nejdelší video tady, 4 minuty. Wow. No. No. Ty vole. Zase další písečná silnice, já se to asi zblázním. No. Uděláme ještě když tak jedno video. No, třeba. Tak OK. To je jedno. Tak já to teďka vypnu. Čau! Ty vole, pojď mi se tak.